4.12 společnosti České dráhy linky S32 ze směru Lysá nad Labem přijede na kolej čtvrtok. Vlak dále pokračuje ve směru Štětí, Litoměřice město, Ústí nad Labem Střekov a Ústí nad Labem Západ, pravidelný odjezd 14 hodin 52 minuty. Stanice Mělník. Osobní vlak číslo 6412 společnosti České dráhy linky S. Společnosti České dráhy linky S33 ze směru Mladějov v Čechách přijíždí na kolej druhou. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Tady máme.